sporták Honza, tanečnice Bára a student Dan. Tři kamarádi, kteří jsou spolu pořád v kontaktu. Bohužel nemají moc dobré stravovací návyky. Přibývají na váze a samozřejmě jim chybí peníze. Dan při surfování na internetu narazil na webovky Mojí ambulance, která právě rozjíždí soutěž pro nové klienty, při které bojuje proti nadváze. Nový pacient projde vstupní prohlídkou a po měsíci přijde pouze na kontrolu váhy. Cílem je zdravě schodit pár kil. Když to dokáže, dostane od Mojí ambulance finanční odměnu, jak praví klasik 5 kilo za kilo. Tak stop nezdravému jídlu a jdeme na to. Sraz zítra v Mojí ambulanci a pozor, na Lačno budou odběry. Abyste se mohli zaregistrovat, stačí vyplnit na webových stránkách online registrační formulář. Nezapomeňte si na vstupní prohlídku vzít občanský průkaz a průkaz pojištěnce. Na recepci s vámi sestřička vyplní registrační list a bude následovat vstupní vyšetření. Tak je odebráno, změřeno, zváženo, všechny údaje zapsány a za měsíc naschledanou. Každý z naší trojice má své metody. Sportovec Honza to bere tak trochu vrcholově. Bára si zase vybrala klidnější činnost. Yoga, kalanetika, pilates, to je její šálek kávy. Ovšem nejoriginálnější způsob zvolil Dan. Schazuje kila a ještě tím pomáhá na baráčku. Tak uvidíme, kdo si nakonec vydělá nejvíc. Asi není třeba zdůrazňovat, že kromě fyzické aktivity musí všichni upravit i svůj jídelníček. Tučné, slané a sladké je třeba nahradit nízkokalorickými potravinami, ovocem a zeleninou. Nastává okamžik pravdy. Jdeme opět na váhu a jak je vidět, tak nikdo neodejde s prázdnou. Díky soutěži Mojí ambulance se naši kamarádi začali hýbat, upravili své stravovací návyky a ještě si vydělali. A to, musíte uznat, se vyplatí. Díky, Mojí ambulance!